Kucery, tady někde s polským kamarádem. Tak je hucha jedna nepořádnice, co to pořád pozlouká? Izabela, kapela, jojo, a pořád někde běhá za tím polským klukem. Ale to je fajn, myslím, ne? Teď k sobě nemůžou, zatracený covid. Kurňa, hele, tady deník. Už to bych neměla číst. Ale je to 10 let starý, tak co? Středa 5. června 2010. Tati, víc, že pojedeme letos k moři. Žádoněla jsem dnes na tátovi. Tata jezdí raději na hory, ale měla jsem spojence. Moje mámka moře miluje. Stejně jako bráška Krištof. Oba se přidali na mou stranu. A táta tě nechtě přesile neudolal. Hurá! Sobota 8. června. Jela bych k moři kamkoliv, Krištof také. Taťka to nechal na nás. Rozhodnout ale o cíli naší prázdninové cesty nakonec měla maminka. Jako vždycky. Už to, co tady ucha, co píše. A ta měla jasno, ne. Pojedeme do Polska. Proč zrovna do Polska? Vyzvídali jsme na ní. Nikdy jsem neslyšel od kamarádu nebo spolužáku, že jeli zrovna do Polska. Ale máma byla neoblomná. Vždycky jsem to tam měla ráda. Jezdila jsem do Polska jako malá s rodiči k moři, k jezerům a také na tábory. Chtěla bych se na ta místa znovu podívat. No já Polsko. Máme tu kusek ní? No ale není moře jako moře. I co z té vody, že čekal venče i spotkal na dně? I co z té vody, když máš pustý dom i s Marfionem či spáš? Još u čebě bělám i znů přežívalem to, nic nezrozumělám. I ty jsi mě kochal jak psa.